Ahoj, jsem chtěla říct jedno takový, to, že dneska se vám přiznám mým tajemství, že můžeme s tím začít. Prostě já miluju plišáky. Co jsou takový nudnatý, takový nebo ten. Tak, jakýkoliv jiný velký nesnášej fotbal, ale já ho nemám, zbožňuji ho prostě. No. Teďkon jdu s takovou dečkou. Nevím proč. A to je teď ode mě všechno. Tak zatím čau, Kix.